Už letí, já tam nevidím, protože tohle je tak blbý pohled. Tam jsou, vidíte? Taštuška lidi, mé jméno je Ani Oli a já vás vítám u mého dalšího videa a dneska je to, myslím, třetí díl ze hry Goat Simulator. Tentokrát tady mám zase pár úkolů, které jste mi psali pod minulé video z Goat Simulatoru a budeme je plnit. Jinak mám na sobě moje trička, tuška lidi, a furt se prodávají na GoTriko, takže kdybyste se chtěli podívat nebo si ho koupit, tak se koukněte na GoTriko.cz nebo GoTriko.sk. A prodávají se tam i moje placky a vždycky to máte dole v popise videa. Takže první úkol, který tady máme, je najít mimozemšťany nebo nějaký UFO. Přesně nevím, jak jste ten komentář psali, ale psalo to zase hrozně moc lidí, takže jsem tam nějaký jeden. Jdeme najít mimozemšťany. Psali jste, že je to někde na poli a mělo by to být v tady tom prvním městě. Takže se jdeme podívat, myslím, tamhle je les, tam to nebude, tamhle nějaký pole, takže tamhle by to možná mohlo být, já tady v téhle části jsem nikdy nějak moc nebyla, takže uvidíme, tamhle někde to auto, jo, tady jsou ty auta, tady se rozhlídneme u toho stromu, každopádně tamhle, co to tamhle je, nebude to tamhle? Tamhle by to mohlo být, podíváme se, koukneme se, mrkneme se, co se tady děje, prostě to řve, tady to asi nebude. Takže půjdeme trošku na zpátek. Hop. Nevím vždycky, když skáču, proč říkám hop. Divný. Co je to tamhle? Teď jsem, jak jsem se tak podívala na tu obrazovku. Není to tohleto? Máme najít nějaký prostě to, kruhy v poli, že jo? Co to je? Můžu to vzít? Můžu to vzít? Já chci, to je slanina nějaká a já vždycky spadnu. Nemůžu do toho nějak bouchnout, nebo? Já vůbec nevím, jak tady ten úkol splnit. Protože tady je nějaká tyčka a tady je slanina. Budu něco dělat, absolutně nevím, co dělám, ale něco dělám a doufám, že to dělám třeba správně. Nám najít třeba nějaký. To já fakt nevím, kam mám vůbec jít. Tady jsem něco odemkla, nevím absolutně co, ale tady je něco. Tak jestli to, co jak fight? Aha, round 2. Tak já tady bojuju nějak. Tak třeba za to něco dostanu, ne. Hej, co si to dovoluješ mě tady, hele, koukej, no, jasný, dobrý, třeba za to pak něco dostanu, já nevím to jistě, ale nic jiný výhodisko nevím, you are badass, ty jo, proto mám velkou, ty, pěkně to mají udělaný, aha, a to bylo všechno, co jsem za to dostala, jo, já jsem myslela, že za to něco dostanu jako víc, že prostě dostanu něco to, no a teď jsem nějaký badass, ty vado, hello, kde to jsem? What? Kde to jsem? Kde to jsem? Já chci odsuť. Halo? Halo? Prosím, můžu odsuť jít pryč? Halo? Tak ne, asi. Asi ne, takže dáme respawn, no. Ježíš, já jsem tak velká hrozně. To je strašný. Ne, já fakt nevím, co mám tady dělat. Už fakt nevím. Prostě to nevím. Tady nic není. Mně přijde, že mám takový pocit, že bychom tam něco měli přinést prostě. Nevím, jestli se kouknu na nějaký tutoriál třeba teď v rychlosti na YouTube, ať to nezdržujeme. Ale fakt nevím. Já se jdu podívat na nějaký tutoriál, já fakt nevím. Tady nevím si rady, už natáčím skoro 10 minut a prostě u jednoho úkolu já se zastavím. Nebudu nic dělat, tyjo. Už možná vím, kam pro to jít, koukla jsem se na tutoriál, doufám, že to nevadí, ale já s tím nechci prostě ztrácet čas a chci udělat prostě těch úkolů co nejvíc a viděla jsem, kde je ta druhá část, fakt ji asi musíme přinést. Běž, běž, utíkej. V jednom takovém domečku, který je asi někde tady, mě slzí oko prostě, já nemůžu. Ono tam nejdřív bylo, že mám vzít ten jetpack a to je další úkol právě, jo, co jsem vybrala a dobře, no, tak jdeme vzít ten jetpack, jestli je to fakt, prosím tě, hejbej se, hni se. Takže další úkol byl jít pro jetpack, takže já pro něj jdu. Je to tady někde na tom staveništi, protože já už jsem se toho všimla na tom videu, když jsem ho stříhala. Že tady něco bylo, tak musí se tam jít takhle, ještě že umím šplhat po žebříku. To velmi usnadňuje moji práci. Pojď. Hop. A kde to může ještě být? Už jsem fakt nahoře. No zkusíme vyjít až nahoře a přesně nevím, v jakém patře to je. Jo, to je to tady. Hele. Hej, proč to mám to! Jetpack! Jo! Prosím tě. Jak to lítá? No, co si děláš srandu?
Ježiši, to je tak dementní. To je hrozný prostě. Podívejte, to se nedá ovládat, nebo to ovládám blbě. Ne, ono by to dělá úplný kraviny. Proč to dělá, proč? To je úplně jiný barák, já jsem taky dobrá fakt tomhletom. To je úplně jiný barák, to prostě nepochopíte. Tamhle ten barák to je. Prosím, ať to tam je. Jo, je to tady, vem to! Vem tu věc! Já ji vezmu. Ten obraz pitomi... Ne, to není obraz. Vzala jsem to a teď s tím jdu. Yes! Přeskočím tohle, přeskočím tamto. Jo. A teď pojď. Jo. Teď pojď, takhle. Jo. Ne, nechci nikam letět. Já nikam letět nechci. Teď zrovna, kdy to tam přiletí. Haló. Co se děje? Proč nepřiletěli furt? Ty si děláš ze mě jenom srandu. Už letí, já tam nevidím, protože tohle je tak blbej pohled. Tamhle jsou, vidíte je? A co s tím? Můžu k ním nastoupit? Jak k ním chci nastoupit? To by bylo boží. Co ti šibe? Já jsem se stoupla takhle. Jo, mám lagy. Seká se to. No protože... Ježiši, já jsem ve vesmíru. A je to teda úplně dementní, protože můžete vidět, co dělá, jako. Co je to tamhle? Co to tam je? Já tam chci. Jenže já se nemůžu hejbat. To je blbost. To mají zabugovaný. Vidíte, prostě to se furt točí, když tak dokola jenom. Můžeme být jen na jednom místě. Proč? Co děláme? Tak dobrý, tak asi úkol jsme splnili. Wow. Takže máme dva úkoly splněný a asi půjdeme rovnou na další, protože já si myslím, že to nemusíme zdržovat. Už natáčím 17 minut, jo? Další úkol je jít do výtahu. Do toho hotelu, co je tady, jak jsem to říkala minule, že se na to podíváme v příštím díle, tak jdeme na to. Myslím v minulém díle, nebo ne, v tom prvním díle jsme se snažili do toho výtahu a nějak to moc dobře nejelo, tak uvidíme teď. Prosím, ať se zase nebugnu jak minule. Začíná hudba, pozor na to. To asi neslyšíte, vám tam dám normální hudbu, ale party! Vy se tam psali. Hele, jak tam jsou? Lepší tanec jsem neviděla. Parádní tanec. A říkali jste, psali jste mi k tomu, ať zabiju DJe. OK, let's go. Pojď sem. Co? Já jsem unešená z tady tohodle. Koukejte, teď jsem DJ já. Můžu se nějak nasadit? Jo, můžu. To je fakt tanec, tyjo, století. Hele, on tancuje se mnou. Já jsem ho zabila a... Nezabila teda, no. Ale on tancuje se mnou. Podívejte, teď jsem party hvězda já. Chytejte mě. To je teda party, tyjo. Trapný. Oni se mnou tancují a zároveň ne. Co je tohleto? Wee, fireworks! Dobrý, tak odlítáme krásným stylem z party. Čus, mějte se! Takže jdeme na další úkol, tady tenhle byl vcelku rychlej a... OK, proč ne? Další úkol, o který jste si hrozně žádali, je, abych našla nějakého Slendermana. Nebo nějakýho, prostě abych našla Slendermana v tady tomhle městě a je to někde v lese, jste psali. Tak já jsem zvědavá, jak ho najdu teda. Asi vám udělám takový větší střih, protože už natáčím přes 20 minut a stejně tady budu asi ještě dlouho. A právě mám najít nějaký les, kde bude kostka z Minecraftu, jako cobblestone. Takže jdeme to hledat a uvidíme se za chvíli. Cože, takže asi jsem našla to, co jsme hledali. Hledala jsem to tak 5 minut, protože oni jsou tady takový dva lesy, takže jsem musela jít sem. Tam se jde nahoru, ne? Tam je helikoptéra. A to nás teď nezajímá. Tamhle je cobblestone. A celkem se bojím, ještě že nemám zaplý zvuky. Koukněte se, jak když jsou u mě ty lidi, jak mám prostě na sobě tu party helmu, tak oni začnou tancovat, vidíte to? No to je super. Takže asi půjdeme dolů. Já se bojím. Ono se to stmavilo. Cože? Já jsem v Minecraftu. Koukněte se, já jsem v Minecraftu, já můžu stavět kostky. Kostky všade. Ale já nechci stavět kostky. Prečo? K čemu? Jak tamhle je nějaký člověk a prostě trsá, ne? Teď jsem se lagla. Nevím. Každopádně... Já jsem se normálně... Teď jsem se lekla. Jenom to ve mně tak jakože udělal takový ten pocit. Ani jsem nezařvala nic, což mě celkem překvapuje. A prostě jsem se lekla tady toho Slendermana. Ha, čus, Slendermana, vůbec mě nezajímáš. Nelekla jsem se tě vůbec.
prostě nějaký velký hrozně. Prostě, ale já jsem se ho hrozně lekla. Podívejte, jak je velký, hnusný. Fuj. No, Slendermana jsme zvládli, kašlem na něj. Tady je nějaký hrob. Tady jsme sebrali zase nějaký to. Tady tancuje. A jsme jsme na nějakém hřbitově, bych řekla, a postavili jsme tady hodně to pet. Nějaký mazlíček, tady jsou pohřbený, prostě chodíme na hřbitově. What? Trapný. No, ale jsem se fakt toho Slendermana lekla. Podívejte, jak stojí hnusně. Úplně mám hustý kůži z něj. Ale teď nevím, když dám respawn, co se teda stane. No a jsme pořád, teď jsme Minecraftový to, no. Akorát máme pořád teď tu kost, jakoby. Tak jo, respawnla jsem se úplně jakože celá, abych tady neměla tohle. Takže další úkol a asi poslední už je, kup si něco v obchodě. Dobře, takže nevím, jak to udělat, ale půjdeme do nějakého tady obchůdku. Tady jsou nějaký obchody, který jsem viděla. Nevím, kam mám jít, jestli sem třeba. Find some money. Mám najít nějaký peníze, abych si koupila čepici. To je jak zero potra tady tohle. Ale já nevím, kde mám najít peníze. Můžu si tady vzít od vás peníze, paní? Asi zkusíme zase na YouTube. Asi zkusíme YouTube, protože já ten úkol fakt chci splnit, ale najít to bude obtížný. Takže jo, tady někde by měly být peníze. Tady jsou. Super práce. Já se omlouvám, že to takhle hledám na tom, jakože nějaký tutoriál nebo tak, ale prostě nemám fakt jakože chci pro vás stihnout nejvíc vždycky úkolů a hlavně, abych ještě natočila třeba pár videí, protože to, takže bohužel musím. Hele, head simulator. Můžeme si vzít nějakou helmu a já chci tady tohle. Můžu si to vzít, prosím. Tady, můžu si to vzít. To je hrozně dobrý. To je strašně dobrý. Tak jo, tak jsme splnili další úkol. Ježíš, to je fakt super. Teď jsem Harry Potter, ale pozor na to. Ne, jsem Hermiona, sorry. Jsem si chtěla stoupnout nahoru. Takže jo, to by bylo pro tady to video všechno. Já děkuju, že jste se dívali. Další úkoly mi pište dolů do komentářů. Doufám, že jich bude hodně zase. Dneska jsme jich stihli asi 5. Jsem prostě teď kouzelník od téhle doby a já se s vámi loučím. Mějte se a zase někdy příště na viděnou. Tužka lidi.